O týden později, 14. ledna, sehrál hokejový klub Kaučuk Kralupy zápas s HC Starionem Liberec. Po první třetině byl stav 1-0 pro naše hráče. Hned v úvodu druhé třetiny však využili hosté přesilovku a ve 21. minutě střelil Novák s číslem 13 gól do naší brány. Domácí se však nedali zastrašit a ve 23. minutě se opět ujímají vedení gólem Millera s číslem 15, kterému asistoval Glabazně. Ale hosté ještě v téže minutě opět vyrovnali na 2-2, sporný gól střelil Jiroutek. Diváci se nechtěli vyrovnat s rozhodnutím rozhodčího a silně protestovali. Hokejisté Kaučuku však nerezignovali, bojovali s vervou a dobře si přihrávali. Ve 31. minutě ideálně přihrál Tejral s 33, Bláhovi s 21 a je to 3-2. 940 diváků zajásalo. Domácí hráči nabývají převahu, hosté se začínají bránit i za cenu zakázaných uvolnění. Občas podnikají i nebezpečné protiútoky, ale domácí obrana i brankář Chlad jsou pozorní. Třetí třetinu začali hosté velkým náporem a ze všech sil se snažili zvrátit výsledek utkání. Domácí se však rozehráli snad k nejlepšímu letošnímu výkonu. Ve 41. minutě rozjásil diváky Noheil s číslem 23. I nadále hrají domácí rychlý a bezchybný hokej. V 58. minutě volí hosté hru bez brankáře. Špatně však rozehráli a Bláha s číslem 21 využil šance, aby střelil gól do prázdné branky. Stav je nyní 5-2, o vítězství je rozhodnuto. Ovšem ještě není všem gólům konec, protože zdecimovaní hosté inkasují ještě v 59. minutě utkání z hole Kudy s číslem 66. V tu chvíli je celý stadion na nohou a jásá. Písek je zapomenut. Zápas končí vítězstvím našich 6-2.